30. dubna 1945 vůdce spáchal sebevraždu a tím všechny, kteří mu přísahali věrnost, navždy opustil. Díky přísaze vůdci jste byli vy, němečtí vojáci, připraveni pokračovat v boji o Berlín, ačkoliv vám docházelo střelivo a celková situace učinila další odpor zbytečný. Nařizuji okamžité zastavení jakéhokoliv odporu. Každá hodina, kterou bojujete, prodlužuje strašlivé utrpení civilního obyvatelstva Berlína a našich raněných. Ve shodě se sovětským vrchním velením vám nařizuji okamžitě zastavit boj. Weidling, v této chvíli už bývalý velitel obrany Berlína. Prosím trochu vody.